Dámy a pánové, tak je 0:45 ráno. Já jsem v Itálii, v Caorle, a přišel jsem pozdě na ubytování. Tady to zelený, co vidíte, to je 4hvězdičkový hotel tady. A nikdo tady není, jakože nikdo nikde tady není. Takže já nemám kde spát a klasicky prostě nevím, co teďka budu dělat, no. Protože naprosto nevím, co mám teď dělat, protože tady je všechno zavřené, jako všechno, ani jeden bar, ani jeden obchod. Prostě nikdo tady není, nic tady není. Je to tady mrtvý. No, ještě jsem nikdy nespal na ulici a myslím si, že bych to možná mohl vyzkoušet dneska. Hele, jde auto, tak to je poprvé, co tady vidím, že tady jde auto. Žádný hotely tady nefungují, není tady nic. Zajímavý. Lidi, tak dobrý zprávy po několika urgencích. Přijel starý Paprika v nějakém autě a odemčel mě, takže dopadlo to dobře. Ale už jsem zvažoval, že si najdu útulné místo na silnici, což když prší, je to ještě o to horší. Ale na této cestě mě zase provázely klasicky problémy, takže kdo se tomu už diví, já nevím. Ale klasicky mám nervy. Tak lidi, po asi 9 letech se vracím na stejné místa, takže opět po 9 letech Benátky a jsem zvědavý, jestli to tady bude hezčí, než když jsem tady byl naposledy, protože teďka chci jít do nějakých lepších podniků a samozřejmě něco natočit a tak dále. Takže super. Takže mám po Kruté Chálce, byl jsem teďka u náměstí svatého Marka a kousek od toho je takový historický podnik, samozřejmě s jídlem. Bylo to tam neskutečný, dával jsem si asi jedno z nejvíc ikonických carpaccio, co jsem kdy měl, protože s ladníčema a celkově prostě strašně dobrý. Takže je to místní podnik, který tady má jako nejlepší hodnocení, co se týká toho náměstí jako takového. A pak samozřejmě jsem zkusil i místní pizzu, která byla dostačující, byla dobrá, hodně dobrá, ale už jsem jedl i o hodně lepší. Takže jídlo super.
Víte, jak těžký je ztratit se v Benátkách? Řeknu vám to ve zkratce velice jednoduchý, a takže za 9 let to člověk stihne třeba i 2krát. Dámy a pánové, vítejte na Aljašce. Kurva, až na to, že vůbec. Chtěl jsem utéct před sněžením v České republice a teďka jsem v místech, kde sníží v Jugošce. No, super. Snad to bude lepší za chvíli. Tak, dámy a pánové, jsem tady víc jak po 20 letech na stejném místě. Jsem v Primoštenu v Chorvatsku a musím říct, že se to tady kurevsky změnilo jako všechno. Tamhle jsme se dřív koupávali na útesech a teď to rozdrtili a je z toho prostě pláž oblásková. Hustý. Nikdo tady není, žádná restaurace tady není otevřená. Takže dneska mě čeká vaření a i tak to tady má svůj atmosféru, i když prší, je zataženo a tak dále, ale hustý být po takové době znovu na stejném místě. Tohle je ta hlavní štráse, po které jsem šel zhruba před 20 rokama, nebo byl jsem tady i s rodičima, i s bratrama, nebo s bratrem. Už ani nevím, kdo tady všechno byl. Není tady ani noha nikde nic. Dřív tady nebylo ani ty parkování pro auta a podobně. Ty vole, hustý. Připadalo mě to všechno větší a lepší. Takže teďka vařím jako v 90kách, prostě v apartmánu tady v Primoštenu. A musím podotknout s tímhle výhledem. Takže dost hustý. A snad to bude 16:10, ale když vařím já, tak je to vždycky. Zaostří se mrtko. Tak je to vždycky 16:10. Pančeta, těstoviny a tak dále. O hodně lepší ceny než v Itálii. O hodně.
A o hodně hezčí města a tak dále. O hodně. Tak oficiálně Chorvatsko je druhá nejhorší země, co jsem kdy byl, co se týká jídla. První místo pořád drží Maledivy a Chorvatsko je hnedka za něma, protože tady je špatný i McDonald's a to už je co říct. Suroviny špatný, jídlo špatný. V supermarketu to stojí dost podobně jako u nás, ne-li levnější jsou tady věci. Oproti Itálii je to levný kraj. A bohužel tady v Primoštrnu není z 30 restaurací otevřená ani jedna, je tady otevřená jedna kavárna. Je to tady mrtvý, jako úplně, ale zároveň to má aspoň svoji atmosféru. Ale co je tady zajímavý a trochu znepokojivý, tak tady kdysi bývaly útesy před 20 a víc rokama. Všechny útesy tady na Primoštenu a okolo Primoštenu jsou rozemletý na oblázkovou pláž. Takže už skoro 9 z 10 kolem všech tady těch ostrovů jsou prostě pláže. Je to hnus a nechci to tady vidět v sezóně, to musí být strašné. Tady musí být ta nouza naplavená úplně jakože 24/7. Tady je taková ta hlavní štráse Primoštenu, tady jsme byli před těma 20 rokama několikrát, nebo skoro každý večer jsme tady procházeli. A tamhle na druhé straně je poloostrov, kde jsme se tehdy koupali ještě na útesech. Máme z toho několik fotek a je z toho pláž. Je to rozemletý na písek a je z toho pláž. Hnus. Prošel jsem se tady po plážích a díval jsem se na ceny, co tady kolik stojí a je to velice zajímavý, protože tady můžete najít sprchu, která je na 45 vteřin za půl eura. A pak jsou tady různý laskominy u pláže a nejvíc mě pobavilo, za půl eura si můžete přidat ketchup. To je prostě úplně insane. Hrůza tady. Kde jsem může jezdit dobrovolně. V sezóně. Mimo sezónu je to tady fajn. Hezké město, pořád moře je fakt dobrý, ale sezóna tady musí být pekelná. Hrozná. A tady můžete vidět, že v málo kterých restauracích tady, nebo v málo kterých podnicích a vůbec všeobecně jakýchkoliv službách tady dělají Chorvati, ale dělá tady Ťong Mong, nebo Jackie Chanův brácha, nebo co to je. A to je tady opravdu, všude jsou tady Asiati, všude. Nechápu. Není možný, ale poprvé jsem vytáhl sluneční brýle, protože začalo z nedání svítit slunko. Bylo na čase. A já se momentálně nacházím na Pago, takže další místo, kde jsem byl zhruba před 20 a víc lety. Takže tady je to aspoň hezčí v tom, že tady fakt svítí slunko a jsou tady otevřené i restaurace. Hustý. Tak se mi podařilo konečně tady najít restauraci, kde je otevřeno. A musím říct, že nebylo to úplně špatný. Dal jsem si nějakou hovězí polívku a potom jsem si dal biftek. A byl to čistý průstřel, čistá 5 z 10, čistá prostě průměrnost. Takže
Bylo to celkem v pohodě. Až na tu polívku to byla teda hodně průměrná. Ale biftek byl v pohodě snad. Říkal jsem si, že snad na tomhle nic nepokazí a v pohodě. Myslím si, že tady je to místo, kde někde tady na těch lavičkách, kde jsem před 20 rokama mám nějakou fotku, kde sedím. Je to možný. Myslím, že tady jsme se taky fotili, tady v tom píčovině. Nevím, ani komu ukazuju. Svítí mě do ksichtu slunko. No, tak na to tady bylo větší. Musím říct, že Chorvatsko je hodně tepláková velmoc. Tady má každej tepláky. Prostě každej. I ženský, i chlapi, mladí, staří. Tady prostě tepláky vládnou. Tamhle, na tom kopci, jsme kdysi měli apartmán a bydleli jsme tam. Pamatuju si ten hrozný kopec, co jsme museli jít. Právě jsem v Národním parku Krka. A je to lepší varianta Plejtvických jezer. Kdyby tady nebyla taková zima, tak je to tady krutý a svítilo slunko a tak dále, ale je to tady docela hodně hezky. Tady se natáčel Winnetou a takový bordel podobný.
přátelé, jak můžete vidět, tak tohle za mnou je fakt Brutus. A když si vezmete, že to je cca 7-8 hodin z Brna, masakr.